Porážka německého nacismu po šestileté okupaci v květnu 1945 si vyžádala tolik krve a bolesti, že to celkem snadno překrylo vzpomínku na padlé hraničáře z let 1938 až 1939. Několika padlým se postavil pomníček či umístila pamětní deska. Několik z nich dostalo československý válečný kříž 1939 in memoriam a to bylo vše. Nová totalita, která klepala na dveře, potřebovala zcela jiné hrdiny. Po únoru 1948 komunistický režim obětavé vlastence z jednotek stráže obrany státu prakticky zcela zavrhl, protože pro něj byli četníci, policisté a příslušníci pohraniční finanční stráže pouze služebníky buržoazie. Přesto se na přelomu 70. a 80. let našlo několik historiků, které příběhy zrazené a zapomínané hraničářské armády čtyř uniform natolik uchvátily, že je postupně začaly vracet do povědomí té části české společnosti, která chápe spojitost minulosti s dneškem a pro kterou nejsou obětavost, odvaha a skutečné vlastenectví prázdným pojmem. Připomínejme si skromné hrdiny osudových let roku 1938 až 1939. Važme si jejich oběti. Čest jejich památce.